My jsme vlastně v rukou neomalenců. Nám někdo řekne, ty jsi ale debil a my se zhroutíme. A nechápeme, že jemu je to, on je v pohodě, jemu je to jedno. Nám je blbě. My podlehneme té větě. My sebe sama ničíme, vyčítáme si to, zkoumáme to, proč to řekl, co ti myslel. Nemůžeme mu to zapomenout. Protože reagujeme osobně. A proto druhá dohoda Dona Miguela Ruize nabízí řešení. Naučme se nebrat věci osobně. Nebrat věci osobně. Na to ego samozřejmě hned reaguje a říká, no počkejte, to není možné přece. Člověk musí prožívat osobně, protože máme city, máme emoce, pociťujeme věci. Ale ta věta neříká, nepociťujme emoce. Ta věta jenom říká, neberme to osobně. Prostě pochopme, že když nám někdo řekne, ty jsi ale debil, že nás se to netýká. To je těžké pro nás pochopit. Že se to týká jeho. To je jeho věta, on to říká, on nám něco říká o svém světě, o svém způsobu uvažování. Pro nás je těžké to pochopit, že jsme navyklí, naučení to prožívat směrem k sobě, dovnitř, osobně. Ale když se odnaučíme té osobní reakci, tak to znamená, že přestaneme reagovat jako automat. Přestaneme reagovat hned, jak si přeje dokonce ten, kdo nám to říká. Najednou zvolíme svobodně svoji reakci. No a on nám třeba řekne, ty jsi ale debil, a co? No tak se můžeme zasmát. Nebo taky nemusíme reagovat vůbec. Že my nemáme nějakou povinnost reagovat. My si ho můžeme jenom prohlédnout. A nám se někdy může stát, že když si toho člověka prohlédneme opravdu dobře, že najednou uvidíme ta jeho dávná zranění. A my pochopíme jeho zranění a pochopíme tu jeho touhu nás taky poranit. Najednou porozumíme té jeho malicherné aktivitě. A když jsme pokročili, tak mu to dokonce můžeme v takové chvíli rovnou i odpustit. Hned. A máme to z krku. No jo, ale to taky takhle nejsme vychovaní, ne? Odpouštět takhle. Nějakýmu debilovi, co? To se ego okamžitě brání. Odpouštět hovaru nějakýmu, nikdy. To je slabost, vole. Odpustím. A co bych mu odpouštěl? On to nezaslouží vůbec. Pitomec, vole. Grázl. A nám uniká, že my se ničíme. Nám uniká, že my se rozčilujeme, že nás to trápí, nás to zanáší, protože nedokážeme odpustit. Přitom každý z nás několikrát denně si odpouští na záchodě. Ano, to všichni známe, tam si jdeme odpustit, samozřejmě. Či jinak by nám praskl měchýř. To nepovažujeme za nic zvláštního, ale mentální měchýř přeplňujeme klidně dál. Ten emocionální měchýř přeplňujeme těmi dávnými zážitky. Tehdy neměl tvůj táta říct mýmu tátovi. My to sebou vlečeme 10-20 let. My máme ohromný emocionální měchýř, plný zranění, přeplněný a ten se snažíme dotáhnout co nejvejš ještě. To je ohromně vyčerpávající. My nejsme průchozí, nemůžeme se radovat, že nedokážeme odpouštět. Víte, to slovo je jasné, ne? Někde je přetlak, trochu se odpustí, tak se uleví. A odpustit taky znamená jako pustit z rukou. V některém z překladů toho Otčenáše z té aramejštiny je pusť vlákna, kterými jsme spojeni s ostatními. Ať odpustíme, ať pustíme z rukou ta vlákna, kterými držíme ty dávné nějaké chyby. No ale my tak nejsme moc vychovaní. Nám to přijde jako třeba slabožské, že jo? Odpouštět hajzlovi, to se přece nedělá. Naše ego má spoustu argumentů k tomu, abychom neodpouštěli, abychom se zničili, abychom se utrápili, abychom zahořkli. A hlavně my taky cítíme, že nemáme ani sílu, víte, že nemáme tu sílu. Že my v tom systému budování osobní důležitosti zároveň paralelně pořád odevzdáváme tu svou osobní moc, svou osobní sílu. My ji odevzdáváme pořád. Že my v tom systému věříme, že vždycky je někdo chytřejší než my. Učitel je chytřejší, úředník je mocnější, celník je mocnější, policista je lékař je mocnější než my. Jak my říkáme lékař. Máte dojem, že se vám něco děje a automaticky jdete k lékaři. Lékař logicky vás poleká. Pošle vás do lékárny.
V lékárně číhá lékárník. A ten vám vydá leky. A my to považujeme za samozřejmé, za logické, automatické, pač ten systém to tak potřebuje. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc, tak pak máme nemoc. Že nemáme tu moc. A my máme nemoc a považujeme ji za přirozený stav. A proč bychom se báli nějaké nemoci, když je tady fůra léků? Konec konců na ně je nejvíc reklam. Na ty léky, a to jistě není náhoda.